Tak to je krásný domeček podání Kuby Jarvaje, to je opravdu super. Kuba, taky si to mohl být povnitřku a prostě zkrátil by si tu dráhu o kus, no. Tohle to bude Adam Hrbáč. Hodně si zadrobčil, ale uvidíme. Zatím je to jako rozběhnuté lépe, samozřejmě, než ta štafeta. Jo, tak tady je Pavel Maňás. Tady nemůžeme čekat na rozdělovači, snad ani chybu. Krása, to je přesně ono, je vidět, že už ty rozdělovače, prostě, že už to začíná fungovat. A i krásná předávka. Tak to je super. To si myslím, že bude velmi slušně soupeřit s tou Slováčkovou štafetou, výsledný čas bude